Ahoj Štěpo, ahoj Lulu, ahoj všechny děti, ať už věkem, nebo aspoň náturou. To, co vidíte, to je vánoční strom, který mají v Protivíně. To je městečko asi 15 km jižně od Písku. Pokud přijdu blíž, tak si možná i na tomto videu povšimnete, že zde mají velice pěkný efekt stékání smůly a vosku z vánočních svíček. Vše je kompletně elektrifikované v minimálně dvou barvách, to znamená modrá a bílá, která dost často dominuje právě ozdobám vánočního stromku. Až se na video podíváte, respektive až vám bude přehráno, určitě mi dejte vědět, jak se vám záběr líbil. Zatím se mějte a pokoj v duši.